Dobrý den, milí studenti. Vítejte na 30. dnech evropského filmu. Vítejte na školním programu vzdělávání bez ohledu na okolnosti. Mé jméno je Sabina Vosecká a já vás dnešním vzdělávacím programem budu provádět. Přírodní katastrofy, mezinárodní a vnitrostátní konflikty i v nedávné době onemocnění COVID-19 staví před vzdělávání nové výzvy. Z různých důvodů nemají děti ve světě běžný každodenní přístup do škol. Vzdělávají se online ze svých domovů, uprchlických center nebo bunkrů. Chybí jim učitelé, kamarádi, infrastruktura. Vzdělání je hnacím motorem změn. Je mocné a nezbytné. Vzdělávání by mělo být možné vždy, a to bez ohledu na okolnosti. A z tohoto důvodu Evropská unie investuje do vzdělávání v krizových situacích po celém světě. Dnešním programem vám chceme přiblížit situaci vašich vrstevníků ve světě a ukázat vám, že i díky vaší aktivitě můžete pomoci situaci zlepšit. Zaměříme se na Ukrajinu, která už déle než rok čelí ruskému vojenskému útoku. Důsledkem bombardování je poničená infrastruktura ukrajinského vzdělávacího systému. Žáci mateřských, základních, středních i vysokých škol se často nemají kde učit a místo toho, aby se soustředili na samotné vzdělání, se často musí schovávat v úkrytech. Evropská unie se snaží prostřednictvím humanitární a finanční pomocí znovu nastartovat na Ukrajině běžný vzdělávací systém. I díky tomu se mohou studenti vracet do svých tříd a pokračovat ve vzdělání. Současnou každodenní realitu studentů na Ukrajině vám dnes přiblížíme projekcí krátkého dokumentárního filmu s názvem When I Grow Up režiséru Oliviera Jobarda a Claire Biletové. Potom vám paní Eva Horelová, zástupkyně Evropské komise v České republice, krátce řekne o institucionální pomoci Evropské unie. A protože chceme, abyste si odnesli z toho dnešního dne i něco praktického, tak vás na závěr také vyzveme k pomoci a přizveme vás do kurzu Přežití v krizových situacích. Doufáme, že vás dnešní program zaujme a přinese vám nové poznatky a pohledy na aktuální situaci a dění ve světě. Я вважаю, що проходу свої емоції в деяких ситуаціях дуже важливо, а в деяких не треба цього робити. Мене звати Нікіта Павленко, мені 14 років. Живу та навчаюся в Ірпіні, в школі номер 17. Значить, в нас є така задача. За допомогою таблиці генетичного коду РНК нам потрібно визначити амінокислоту, яка кодується триплетом – аденін, аденін, аденін. Аденін, аденін, аденін. Язин. Так, що ж собою являють антикодони? На даний момент в моєму класі навчається не більше 7 чоловік, тому що сховище не вистачає місця для всіх людей. Ходять на онлайн-навчання. Діти, доброго дня. Ми продовжуємо розв'язувати задачі на сторінці 112. Настя і Ліза, мене чують? Так, чую.
За того, що Росія почала програвати, вона почала бомбити електролінії. Зі світлом почали великі бути перебої, але зробили графік. Це дуже складно організувати свій день. Мене звати Дарина, мені 14 років. Я вчуся зараз онлайн. Коли вимикають світла, нема уроків. І там ми виконуємо завдання, коли вже з'являється світло. Але це не дуже удобно, особливо вчителі не розуміють, якби то, що ми також не маємо світла і коли нам його робити. І вони задають два рази більше. Привет. Ты закрывай быстрее, холодно. Мы снова без электричества, да? Ну, по всей видимости. Еще будем работать. Так, я не знаю, что ты тут в беседке делаешь с остальными. Иди. Вот. Ты собирай чернику, ты что? А, вот это рассвет встречает. Я не знаю, что именно свою повесила посередине. Это, видимо, себя не будет. У тебя все проиграли. А это дизайнерский. Да, это пакет? Да, это пакет. Это, ты типа посмотрела, поместишься ли ты в пакет? Мене звати Соня, мені 14 років, ходжу в Ірпінський ліцей номер 3. Коли я повернулася в Ірпінь, ми поїхали до школи. Не побачила тієї краси, яка була до цього. Я побачила зруйнування, це ніби пекло. Тобто, ось ви живете, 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 а потім у вас є улюблені місця, де ви відпочиваєте зі своїми друзями, де у вас є підтримка, а потім що цього місця більше просто не існує. Ну ось для мене це було так. Війна для мене це щось таке незбіжне, те, що я не можу контролювати. Тому я намагаюся якось відділити цей етап від себе, хоча я розумію, що зараз коли я дізналася про вторгнення, мені подруга написала, що зранку то що до школи не йдемо. Але я не зрозуміла чому, я навіть порадувалася, що все, можна нікуди не йти. Але потім це мене повергло до шоку. Ну, починаючи з 24 лютого 2020 року, ми залишилися в Ірпіні і були там десь по 25 березня. Бум-бум-бум-бум-бум. Для мене це було якось, ну, напевно, за той час я дуже виросла і зрозуміла.
Найстрашніші були моменти, коли отакий свист, і ти не розумієш, куди вона летить. Може, вже нема смислу кудись бігти, тому що воно прям, ну, туди і прилетить до нас. В ці моменти я якось завмирала, я навіть не знала, що мені робити. Усі інші бігла, я отак сиділа, я вже нічого не хотіла. Вже хотіла, щоб, ну, все, я думала. А я пам'ятаю, що в перші дні війни ми друг другу прислали фотки, типу, з Ірпіня, як там якийсь он той хаос, ну, дім подовбив. І ми кажемо, а я пам'ятаю, ми там йшли отак, проходили повз нього. А це дім нашої Аня тут жила, так, однокласниця. Отак вона поїхала чого чорного. Пам'ятаєш наше 23 лютого? Так, я пам'ятаю. Ми ще тоді на англійській сміялися там чи на. Я зараз плакати буду, будь ласка, Дарина. Та як обично. І 40-середа понеділок, що хтось прилетить. І ще ці звуки. Я сподіваюся, що дорога скоротична. Так. Ну, якось не дуже переживаю, бо майже кожен день вона. Ну, слухай, ці ракети зіб'ють. Тривога – це тривога всередини тебе. І ти такий, о, Господи, що мені робити? Біжати в підвал? Мені, я не знаю, мені треба обійняти своїх близьких? Чи що мені робити? Ти просто не розумієш. Зараз, коли я малюю, я розумію, що це мені допомагає справитися із ситуацією, тому що я забуваю про все. Я хочу пов'язати своє життя майбутнє з малюванням, але не звичайним, а, наприклад, пов'язати його з графічним дизайнером. Что за голова пресс? Что за голова пресс? Ты понял, лежишь вот на полу, да. Качаешь пресс. И надо, у него есть минута, то есть у тебя есть минута, да. Сделать максимальное количество раз. Я читал в интернете от 35 раз до 45 раз. Какой-то бред, да? Для меня в данный момент важливее – это навчання и друзья. В майбутньому я хочу стати пілотом. Ти літаєш високо і бачиш все зверху. Далі буде. Мені хочеться побачити все зверху, тому що, як по мені, це дуже красиво. Мінус буде. Це є спільно. Коли я виросту, мені дуже хотілося стати психологом. Цієї війни я побачила дуже багато людей, у яких є, ну, ось насправді проблеми. І, ну, дуже хочеться їм допомогти, щось сказати. Що я можу сказати європейській дівчинці, якщо вона, звісно, дивиться все це? Я почала розуміти, що час триває, і кращого часу не буде ніколи. Ми живемо зараз, і треба радіти моментом. Треба ставити собі ціль на майбутнє. Thank you.
já už tady vítám paní Evu Horelovou, zástupkyni Evropské komise v České republice. Dobrý den, děkuji za přivítání. Já pracuji na zastoupení Evropské komise v České republice. Naše kancelář je v Praze, ale velmi rádi jezdíme i do regionu. Rok 2023 je pro celou Evropskou unii rokem dovedností, protože vzdělávání i to celoživotní je pro nás, pro naše členské státy velmi důležité. Ale viděli jsme na dokumentárním filmu, že ta podpora vzdělávání hlavně dětí a mladých lidí, ale vlastně i nakonec toho celoživotního, je velmi důležitá pro Evropskou unii i v krizových nebo válečných regionech. Já pro Evropskou unii pracuji od roku 2004 a mimo jiné jsem pro Evropskou diplomatickou službu také spoluformulovala politiku Evropské unie vůči konfliktu v Sýrii. A pokud si vzpomenete, tak to, co je velmi důležité, je, abychom zabránili vzniku takzvané ztracené generace. Protože když už vlastně vám vypadne vzdělávání v tom mladém dětském věku, tak potom v průběhu dospělosti je velmi těžké nějakým způsobem ho dohnat. A v dnešním měnícím se světě, nejenom v těch krizových oblastech nebo válečných oblastech, je mimořádně důležité, abychom se neustále vzdělávali nejenom v nějakých expertních dovednostech, ale třeba i ve znalostech demokracie, jak funguje náš právní stát, jak funguje naše ekonomika, abychom také potom mohli odpovědně volit třeba v různých volbách. Konflikt na Ukrajině trvá nejenom ten poslední rok. Ruská federace zaútočila na Ukrajinu už v roce 2014, kdy začala okupovat Krym a poté v dalších letech rozmíchávala na východě Ukrajiny krizové situace a k těm vlastně plnohodnotným bojům skutečně došlo pozemní invazí v únoru 2022. Evropská unie ruku v ruce pomáhá Ukrajině a Ukrajincům, takže to není nějaké jenom z naší strany, že my bychom nabízeli Ukrajině. Je to opravdu taková spolupráce, abychom pomáhali Ukrajině, aby si pomohla sama. Nejvíce je to vidět v naší podpoře ozbrojených dodávek a dodávek munice ukrajinské armádě, aby se Ukrajinci dokázali ubránit té agresi nelegální, plnohodnotné ze strany Ruské federace. Bohužel jsme viděli i v dokumentárním filmu, že Rusko neválčí jenom proti ukrajinské armádě. Rusko bohužel válčí proti Ukrajincům jako takovým. A neštítí se bombardovat například energetickou infrastrukturu. Viděli jsme znova v tom dokumentárním filmu, že vlastně školáci mají velmi i problém například dělat domácí úkoly, protože vypadává elektřina. Takže je to vlastně další překážka v tom jejich životě ve válečné nebo krizové oblasti. Na tom je vidět, že Rusko skutečně terorizuje civilní obyvatelstvo a ničí civilní infrastrukturu. Bohužel, pokud se díváte dnes a denně na televizní zprávy nebo čtete různá další média, možná vy máte větší inklinaci k tomu sledovat spíše sociální média jako zdroj své informovanosti, tak ty obrázky, které vidíme, které přicházejí zvláště z Ukrajiny, jsou skutečně srdcervoucí. A máme také možnost velmi mnoho z vás v našich vlastních domovech nebo školách žít s Ukrajinci, kteří museli utéct z Ukrajiny a hledat vlastně podporu bezpečí i v členských zemích Evropské unie. Takže ta Evropská unie, členské státy Evropské unie podporují vzdělávání Ukrajinců i těch, kteří uprchli a jsou uprchlíci v členských státech, ale je to také, jak jsme viděli v dokumentu, podpora v Ukrajině samotné. Na Ukrajině je ta situace velmi komplikovaná. Viděli jsme i v Irpinu, že tam se skutečně přehnala bojová fronta. Viděli jsme zničenou školu. Viděli jsme, jak to vlastně zasáhlo ty školáky, mladé lidi, že vlastně nejenom jako utekli před frontou, byli vnitřně vysídlení, stali se uprchlíci ve své vlastní zemi, ale i potom byli konfrontováni s tou realitou z toho svého zničeného města, bohužel. Vedle té vojenské pomoci se členské státy Evropské unie velmi snaží o další pomoc v hlediska humanitární pomoci, makroekonomické podpory ukrajinského rozpočtu, ale je to další řada různých aktivit, které postupně budou směřovat, doufejme, po ukončení válečného konfliktu na Ukrajině, vytlačení Ruské federace z okupovaných území Ukrajiny i nějakou další dlouhodobou rekonstrukcí Ukrajiny. Ta rekonstrukce není jenom fyzická.
nepředpokládejte nebo nepředstavujte si, že to je jenom rekonstrukce mostů, rekonstrukce těch škol. To je samozřejmě velmi důležité. Ale vlastně dlouhodobě bude nutné podporovat a rekonstruovat i tu ukrajinskou společnost, ukrajinské komunity a dát jim dlouhodobě naději. Co tomu může přispět, je i integrační proces Ukrajiny do Evropské unie. My jsme tady občané České republiky. Česká republika je od roku 2004 členem Evropské unie, dobrovolně se integrujícího společenství států na základě ekonomické integrace jednotného trhu, právního státu, čili politické integrace, a také na základě společných evropských hodnot. A tohle je vlastně i budoucnost šance pro Ukrajinu, která získala minulý rok také oficiální kandidátský status země, která usiluje o přičlenění vstup do Evropské unie. A ten transformační proces, proměna, kterou Ukrajina bude muset jak společensky, tak v té infrastruktuře projít, tak jim, doufejme, pomůže i v překonání toho dlouhodobého válečného traumatu. Evropa jsme my. Jak můžete případně pomoct, nebo jak byste se mohli zapojit i do formování toho, jak vlastně ta Evropská unie vypadá? Já vám můžu doporučit jako studentům, pokud už je vám 18 let, že se například můžete zapojit do dobrovolnictví Evropské unie. Dům zahraniční spolupráce nebo na našich webových stránkách vám poskytne více informací. Jedná se o dvoutýdenní až dvouleté programy dobrovolnictví jak v rámci Evropské unie, tak i ve třetích zemích mimo Evropskou unii. A my jako zastoupení Evropské komise spolupracujeme velmi často se školami, takže já bych vás také ráda pozvala k nám do Prahy, do kanceláře, na návštěvu a diskuzi s námi o Evropské unii, o tom, jaký vidíte vy mladí. Ale v těch vašich regionálních centrech máme také zastoupení tzv. Europe Direct, Evropské informační kanceláře, a tam vás samozřejmě také zvu na návštěvu a další spolupráci. Děkuji vám a Evropa jsme my. Máme budoucnost, možnost ji ovlivňovat. Doufejme, že ruku v ruce i s Ukrajinou, budoucí mírovou Ukrajinou. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem Amar Ibrahim z firmy Outdoor Survival a dělám kurzy přežití. Děláme přežití ve městě, děláme přežití v přírodě a já jsem vám přišel představit evakuační zavazadlo. Přírodní katastrofa, pandemie, ekonomická krize, energetický kolaps a válka. Všech pět věcí tady máme v Evropě. Jde o to, že vy nikdy nevíte, kdy to obydlí budete muset opouštět. Narychlo se balit je nesmysl. My jsme dělali rozhovory a chtěl jsem vidět, jak to teď vypadalo na Ukrajině, když začala válka a ty ženský o děti mi říkali, ono to jsem ráno dělám snídaní dětem, děti měly do školy. Nejau to začalo houkat, přijeli autobusy, já jsem v zástěře s kabelkou s těma dětma utekla a všechno mi doma zůstalo. Zůstaly tam památky, zůstalo tam všechno, jo, svět nám pomohl, ale prostě, kdyby nám to řekli včas a měli jsme něco připravený, tak vezmu nějaký bednu, kde absolutně všechno, nebo nějaký evakuační zavazadlo a přemístím se i s tím a nebudu schánět věci, nebudu závislá na nikom. Tady ty evakuační zavazadla jsou docela populární v Americe, když jdou tornáda a některé přírodní katastrofy, tam, kde je zemětřesení v Japonsku, a lidi to používají docela často při různých katastrofálních scénářích. Uvozovkách, budu bydlet v zátopové zóně, budu mít záchranné vesty, budu bydlet u nějaké chemičky, budu mít ochranu dýchacích cest, nějakou protiplynovou masku. Ale abych jenom nepovídal, tak vám ještě budu ukazovat z toho zavazadla, co by v tom mělo být, a od vás chci slyšet, co tam chybí. Nechci slyšet jako věci jako ponožky, kalhoty, čepice. To máte každý svoje, každý byste měli ještě mít svý. Ale toto funguje tak, že když jako s rodinou někam jdete, tak tady máte absolutně všechno. Váží to přibližně 12 kilo. Měli byste s tím přežít, jak se říká, v tu krizi. Vy můžete být v nějakém záchytném utečeneckém táboře, můžete být schovaný v lesích. Třeba když byla ta pandemie, hodně lidí z Prahy odjelo na chalupy a bylo tam třeba půl roku.
Víte, oni nevěděli, co se bude dít. Byla to novinka. Bylo to po 100 letech. Každých 100 let sem nějaký Španěl přijde, říkal jeden profesor. A měl pravdu. Tak já začnu vypalovat. Je tady takovýhle, je tady deka, není tady spacák. Spacák, deka je více účelová. Takže je tady deka. Je tady nějaká karimatka. To už mu děláme nějaký bydlení, nějaký přístřešek. Je tady i nějaký žďárák, to je pytel, do kterého si vlezete, abyste nepromokli třeba se spacákem nebo s tou dekou. To, do toho vlezete a nejste mokrý a jste hlavně vidět. Jo? Záchranný tým, oranžová barva, mezi vojenským a civilním přežitím je vojenský nebýt vidět, civilní být vidět, dát o sobě vědět. Takže nějaký pytel, do kterého si můžete s tím spacákem vlézt, v tou karimatkou, a dostanete se z toho na postavení přístřešku nebo dal určitý další věci. Je tady dachtejpa, lepící páska, je to hodně. O jaké na co dachtejpa, ale když se dostanete do krize, tak ta vám hrozně pomůže. Jenom blbý rozpadlý boty, oprava automobilu, oprava oblečení, stavba přístřešku, vylepení oken do kříže, protože kdyby něco někde bouchlo, plyn nebo tornádo, tak ty střepy, ty jsou nebezpečné. To okno exploduje, ty střepy jdou k vám na vás. Když tam to budete mít vylepený, tak to v tom okně ty střepy zůstanou, to ty střepy nepůjdou k vám. Je tady pak nějaký provaz, padáková šňůra, taky můžete se s tím vyrobit lanovo tažení auta, můžete se na tom slanit, postavení přístřešku, bindry, takovéhle pás, to všichni znáte, nebo jsou to prostě, s tím já opravím třeba auto, když něco upadne. S tím prostě je to neuvěřitelná věc, která fakt drží. Postavím si přístřešek, svážu si stromky k sobě, něco na tom odnesu. Takže takové poutací věci, které vám pomůžou v tom nejhorším. Je tady sekira, můžete se někam dostat, budete se muset někam dostat, budete se od někud dostat, budete potřebovat někoho vytáhnout z auta. Já osobně mám rád mačety, ale sekera, protože z ní umím, ale ze sekerou třeba budete v nějakým, můžete být ve sklepě, budete se odtamtud potřeba dostat, co když se vám dveře zavolí, nebudete odtamtud moc, tak ta sekera vám pomůže, nasekáte si dříví, takže proč ne sekera? Pak jsou tady nějaké trvanlivé potravinové dávky, které od americké armády, ty dávky vydrží až 30 let. A je to tady, je 24 druhů tady těch dávek a ty by mohl hodně, jsou hodně energické. Takže na této dávce sám jeden člověk by vydržel i 3 dny úplně na pohodu. Jo? Je to hodně energické, tadyhle nějaký hovězí maso, oni se jako neošidí, takže nějaké trvanlivé potravinové dávky, zrovna mám tadyhle tu. My teď se podílíme na vývoji potravinových dávek pro Českou, pro armádu jsme se podíleli a teď se podílíme i pro civilní sektor. Já říkám, nevymyslete to, co už je vymyšlené, dejte do toho české jídlo, jo, protože jsme zvyklí tady nějaké věci jíst, takže nebudu jíst ty americké speciality, ale mám rád ty naše jídla. Každá země má svoje potravinové dávky se svýma jídlama, nejlepší pro zajímavost mojí Francouzi. To jsou mají fakt delikates. Tak, je tady lékárna. Ta lékárna je trošku větší. Ale tu byste se měli učit používat. Je tady turniket na zastavení krvácení. Je tady izraelský obvaz. Jsou tady traumanůžky. Je tady dlaha, je tady hrudní krytí, pneumotorax, rukavice, nosní vzduchovody. Prostě s touto lékárnou fakt vás dobře ošetřím. Třeba tato věc při tepeném krvácení je to nejžádanější věc v současné době ve válečném konfliktu. Takže kdybych, jo, vy si vezmete, zatáhnete a točíte. Podívejte tu rychlost. A prakticky teď už mi nejde tep. Teď jsem si zastavil krvácení. Jak měl zdravý tepený krvácení. Může se to nasazovat na nohu, vždycky se to nasazuje pro zajímavost co nejvíc nahoru. No, nejblíž k srdci, protože nevím, já si krvácím tady a co když jsem přelít a budu krvácet ještě tady. Nejblíž k srdci se to nasazuje. No, výborně jsem si to aplikoval. Takže pro zajímavost věc, která
vám zachrání život při jakékoliv tepeném krvácení. Je to turniket, takzvaný CAT, to je to nejdůležitější, co tady je. Já sám to vozím v autě, mám to za svým opěrátkem a vozím to v automobilu. A tato lékárna, i tady té tlakové obvazy a další věci by vám při dobré aplikaci zachránily i těžce zraněného člověka. Tak, mám tady nějaké ochrany dýchacích cest. Je to kvůli tomu, že kdyby bylo nějaké zakouřené prostředí nebo cokoliv, bychom se odtamtud mohli dostat. Takže ochrana dýchacích cest, což je velmi důležitá věc. Mám tady vařič s plynovou bombou, aby jsme si mohli něco uhořát, převařit vodu. Mám tady filtr na vodu. Tento filtr na vodu je fakt vydrží a 2500 litrů vody. S tímto filtrem si můžete napít z čehokoliv i z louže. Zlikviduje to 99,% všech bakterií. Viry to nelikviduje, viry jsou ale všude. A vy vlastně přes keramiku a látku a aktivní uhlí tlačíte vodu. Když s tím filtrujete Coca-Colu, teče vám bílá voda s příchutí Coca-Coly. My jsme se s tím napili úplně všude a funguje to. Prakticky jenom pumpujete, přiděláte si k tomu hadičku, hodíte do vody, pumpujete, tady vám teče pitná voda. Není žádný problém, pak se nebudete v obchodním domě v případě krize prát s nikým o vodu. Jo, vy si tu vodu kdekoliv přefiltrujete. 2500 litrů vody je docela dobrá věc. Z mého hlediska by tento filtr měla mít doma každá rodina, protože bez vody vydržíte 3 dny, víc ne. Jsou tady nějaké rukavice, ochrana, je to váš pracovní nástroj. Jo, takže já mám rád nějaké takzvané taktické rukavice, které opravdu něco vydrží, neprořezy, které i vydrží něco žhavého do ruky. Když je nějaká, jak přírodní katastrofa nebo cokoliv, je všude plno střepů, znečištění a blbá oděrka, může vám to začít hnisat, takže nějaká ochrana rukou. K tomu filtru je vlastně tady ještě nádoba na vodu, kde je čaj, cukr a vlastně sůl, příbor. My tu vlastně můžeme takhle si tu vodu přefiltrovat, že to na tu nádobu přímo nasadíme. Tak je takováhle věcička. A to je koupelna. Tady je absolutně všechno, na co si vzpomenete. Tady je celá koupelna, je tady i opalovací krém. Deodorant. Pro mě nejzajímavější věc je tady ten dětský zásyp na prdelku. Z důvodu toho, že delší dobu, když se nemijete, nemůžete se starat o svou hygienu, tak zasypete si v třístech, zasypete si nohy, zasypete si ramena, kde nesete batoh, abyste neměli opruzeniny. Takže tahle ta věc vám opravdu zachrání od hodně problémů. Je tady i něco proti komárům. Takže tadyhle taková malá zbalená koupelna. Hygiena je velmi důležitá. Je tady takováhle krabička, ta je prázdná. Do této krabičky byste si měli zbalit prášky. Prášky, které když žádné neberete, jak zestárnete, budete, tak prášky, kdo bere ve vaší rodině nějaké. A když nevíte, jaké, tak bych tam dal 100%. Něco proti průjmu, něco na alergii, proti alergii, něco na bolest, něco proti bolesti žaludku a hlavně oční kapky. Oční kapky, nějaký Septonex, protože zraněné oko ničím v přírodě nevylečíte. Ze své zkušenosti, minulý rok jsem si 2x zranil oko a fakt byl problém, ještě jsem ty kapky u sebe měl, takže nějaké takové základní léky, nebo když někdo z rodiny, tatínek, maminka nebo brách má nějaké léky, tak by tam měly být. Prosím vás, ty léky by se měly měnit každých půl roku. To samozřejmě žijeme v nějaké době, máme mobily a další věci a bez mobilu bych dneska člověk nemohl ani podnikat a žít vlastně. Takže tady máme nějaký solární zdroj, aby jsme si ten mobil mohli napít. Pak nějakou powerbanku, pak tady máme další solární zdroj i s lampičkou, aby jsme viděli. Jo, očkejte, takže to je powerbanka nějaké s tím zdrojem, pak tady máme takovýhle, vidíte, že to je i lampička, že to má soláro, že se to i nabíjí, můžete s tím nabíjet mobil, svítit si. Já bych si to použil klidně jako pitítko, že bych se z toho napil, kdybych měl něco dobrého k tomu. Takže elektronika, nabít.
Když jsme u té elektroniky, tadyhle to ještě nesmím zapomenout, tak já ještě odřeknu tadyhle tu kapsu. Tak mám tady třeba rezervní mobilní telefon ještě nějaký. Jo, protože přivolat si pomoc, kdo máte aplikaci záchranka staženou. No výborně, aspoň. Jo, má to čím dál víc lidí, zachraňuje to lidské životy, zmáčneš, oni absolutně ví, co se začne to komunikovat a mají tam novinku, která byla už využita u nás u Domažic poprvně, že oni vás požádají, abyste ten rozsah toho neštěstí anebo to zraněného natočili. Protože když to natočíte, tak ten operátor ví, kolik týmu tam má poslat a rozsah toho zranění, což je velmi důležité. Čelovka, jo, základ být vidět a vidět. Takže je tady čelovka, ještě jsem zapomněl k tomu přístřešku, plachta, takzvaně celta, nebo je to i pončo, jako pláštěnka, takže to jsem zapomněl k tomu přístřešku, aby na vás nepršelo. A nerozpustili jsme si. Pak jsou tady vysílačky. Mobilní sítě, kdyby se něco stalo, se vám kdykoliv můžou vypnout, může je používat jenom stát. Vysílačka je dobrá, že se svýma známýma příbuzný nebo se svou rodinou domluvíte. Ta se funguje, že se zmáčkne, jo, tady Pepa, volám a pustí. A ten druhý může mluvit, jo. Prosím vás, selfiečka s tím ani nejde udělat, jo. Jediná vychytávka, co je na vysílačce, a to já miluji, je rádio. Ne, že si pustím muziku. Ale Český rozhlas je strategická budova, která v případě krize vám bude vysílat a podávat informace. Toto oblast už je v pořádku, v této oblasti dostanete jídlo, tam se přemysťujte a tak. Český rozhlas je na to připravený. Mají jídla, mají centrály, mají naftu a myslím si, že tak půl roku by mohli dávat informace lidem. Když se něco stane, tak ne, že si pustíte nějakou, nechci ty aplikace jmenovat a jo, kuknete na zprávy. Český rozhlas jediná v případě krize vás bude informovat, co a jak. Takže proto ta vysílačka a že se domluvíte s tou rodinou. Jo, velmi důležitá věc. Pak tady může být třeba, já nevím, takováhle čokoláda, když jsme u té energie, tak takové ty čokolády 80%, ty vás hodně nakopnou, mám to z vlastní zkušenosti, že ty mi hodně pomáhají. Pak je tady třeba, já nevím, takový ukázkový, takže jsou tady nějaký drinky, jsou tady čokolády, a, takže zase nějaká zásoba energie. A na výměnný obchod tady můžete mít třeba slitky stříbra nebo slitek zlata, platidlo. Oni ta měna, je to kus papíru, naše republika si už prošla několika měnovýma reformama od svého vzniku od roku 18, je to zbytečné vás tím zatěžovat, ale je to jenom kus papíru. Jo? Takže, no a pak je tady takovýhle slovníček, je to teď zajímavý, že ten je absolutně vyprodaný. Nedá se to sehnat, je to slovník beze slov. Je tady všechno, na co si vzpomenete. Nemyslíte si, že každý umí česky, anglicky, francouzsky, německy. Jo? Potřebujete se s někým domluvit. Jděte do nějakého státu, tak mu tam prostě ukážete, co potřebujete. Jo? Rukama, nohama, proč? Prostě si ukážu třeba, jo? A potřebuju třeba, mám chuť na rybu, tak tady jsou ryby. Nebo prostě je tady absolutně všechno. A nebo vy můžete mít problém s zasivkama. Nemusíte mluvit a máte, jste nemocný, takže slovník beze slov je to docela dobrá pomůcka. Já si ještě takhle tady zahrabu, co tady mám. Mám tady takovýhle ochranný prostředek, protože ten se i rozsvítí, vystříká, je to cvičí, nebojte. Jo, je to takzvaně paralyzovaný slzný sprej. V případě největšího nepřítele člověka je co? Člověk. Kdyby člověk na člověka neútočil, tak tady žijeme úplně v pohodě. Člověk nikdy by nebojoval s medvědama nebo s vlkama ve válečném stavu. Vždycky člověk s člověkem, což je velmi smutné. Dá se to použít na svoji obranu. Jo, dá se to použít na svoji obranu, ale může se to použít třeba, když jste v nějakých krizových situacích, třeba když jedete do Kanady, jsou tam medvědi, tak se fasují takový velký, si sebou můžete vyfasovat, ale třeba na steklého psa by se to dalo použít, že ho sparalizujete. Prosím vás, nikdy to nefunguje na člověka, který je pod drogama. To, on to necítí, tadyhleto. Jo? Ale je to tady v případě nějaké obrany své. No,
tak budeme pokračovat. Ještě bych tady měl mít... Je tady, jo, tady to mám. Je tady mapa na šátku, je to Česká republika. Je tady mapa na šátku, protože, aby jsme věděli, kde se nacházíme, co se nacházíme. Ty mapy na šátku měli piloti RAF, když byli sestřelený, tak si to sundali z krku, aby se z Francie nebo z Německa mohli vymotat. Jo, k tomu samozřejmě je tady nějaký kompas. Všichni jsme zvyklí na nějaké aplikace, ale ty vám nemusí fungovat. Takže ta, u nás na kurzech největší problém lidi mají s těma dvouma věcma. Orientace. Takže tady nějaká orientace, ale o tom až s tím se člověk musí naučit dělat. No a budeme pokračovat. Co ještě tady máme? Jsou tady karty. Proč jsou tady karty? Jsou tady karty z důvodu toho, že když jste v nějakém utečeneckém táboře, v nějakém sběrném tom středisku, takže když jste tam 2, 3, 4 dny, to jde, ale pak už člověk má proti trudomyslnosti, abyste přišli na jiné myšlenky. A nebo když byste chtěli nad někým něco vyhrát. Takže jsou tady karty, s kterýma si zaženete tu trudomyslnost. Kniha by tam mohla být. Jo, tady koukám, že i nějaká. Je tady fleška. Na té flešce jsou stažené pasy, pojišťovací smlouvy, fotky rodiny, různé doklady. Můžete o to přijít, takže mít na flešce stažené věci. Jedete někam do zahraničí, vždycky na flešce mám rezervní pas stažený. Takže fleška. No a ještě se podíváme, na co jsme zapomněli. Je tady nůž. Tento nůž třeba může do Evropské unie. Otevřel jsem ho dvouma rukama, nepřesouje to dlaň. Neměl bych mít s tím problém v Německu. Tento nůž jsem otevřel jednou rukou, už může mít problémy v Německu. Už je to zakázané, tento nůž nesmíte mít u sebe, protože jsem ho otevřel jednou rukou. To je taková zajímavost. Tak a ještě je tady taková malá věcička, což je KPZ, krabička poslední záchrany. A to je vlastně všechno to, co jsem tady viděl, by mělo být v tomto. Jo? Než ji vybalím a začnu vám ji ukazovat, tak bych chtěl ještě od vás vědět, co byste si tam ještě přibalili vy. Když jsem kuřák, budu tam mít cigarety. Když nosím brýle, budu tam mít rezervní brýle. Pochopili jste mi? Mám doma pejska a budu tam mít jídlo pro pejska. Nebo toho pejska, ten bude cupitat vedle mě. Takže co byste si tam dali? Napadá vás něco? No tak ten tady zde máme. To je vařic se šusem. Vařic se šusem je tady dál. Mě napadlo nějaký malý přesadlo. Jo, to až to přesadlo rozdělávání ohně. Je zde. Dál? Inzulín. Samozřejmě, když ho používám, to už jsme mluvili o lékách, každý by tam měl mít léky, které používá. A ten inzulín by tam měl mít, když je někdo cukrovkář. Takže by ho tam měl mít, to se týká jakékoliv léku. Třeba více spektrová a trvanlivá antibiotika by tam měly být. Ty jsou v něch vždycky placená zlatem, samozřejmě antibiotika. Co dál? Co vás napadá? No? Co vás napadá? Co byste si tam dali? Přemýšlejte. Co by vám chybělo? Nic. Třeba důležitý jsou fotky rodiny. Vojáci ve svých helmách nosí fotky, protože když je na jihu, tak si tu helmu sundá, koukne se do toho. Prosím vás, nedávejte si tam chlapi někdy fotku tchyně, jo. Takže fotky rodiny, a protože ti to nakopne. Někdo na tebe čeká. Čeká na mě rodina, mám tam děti, jo. Někdo čeká, já to musím dát. Je to taková blbost, která vás nakopne. Nakopne, jako když rozděláte oheň. Takže fotky někoho svého blízkého, který ví, že tam někde je a že kvůli němu musíš přežít. Když se koukneme na tu KPZ-ku, protože, nebo můžete se klidně přihlásit ještě během jeho rozhovoru, kdybyste potřebovali něco vědět, co se tam ještě dá do toho, by vás to napadlo. Takže tyhle ta KPZ-ka, tady je absolutně všechno, na co si vzpomenete. Vlastně toto je v tomto. Ta by se měla vyndat a předělat na opasek, dát do nějakých kalhot, protože oba to vždycky můžete přijít. Honí vás zvíře, tak ho odhazujete, aby se u to zastavilo. Největší nepřítel člověka. Člověk vám ho ukradne.
může vám spadnete do vody, tak co první, tak ho odepínáte. Prostě přijde přívalová voda a všechno vám to odnese. Takže toto byste měli mít na těle. A vidíme, už máme tady další první věc, která je filtr na vodu. 1200 litrů vody by se dal přefiltrovat. Filtr na vodu je hrozně důležitá věc, protože příroda je tak znečištěná a nechceme, aby jsme dostali nějakou úplavici a nešlo to z nás horejškem do liškem. Já se osobně nenapiju nikde, jenom ze své studánky, protože když jedu někam do zahraničí, ani balenou vodu nepiju, protože jsem viděl, že i v třetích zemích, že si ji stáčí a sami si ji přebalujou. Piju kolu, piju pivo, piju víno, protože to je převařené, tak za morové rány. Takže to je tady nějaký lightstick, světýlko, které se vlastně zláme a krásně svítí. My se s tím označíme, jdeme v noci po lese, pověsíme, aby nás někdo viděl, když spíme, pověsíme nad sebe, kdyby záchranný tým, aby nás neminul, letí vrtulník, dám to na provázek, roztočím to nad hlavou. Takže takový lightstick je tady na chytání ryb něco, by to tam mělo být, já to moc rád nemám, protože ta úspěšnost je vždycky mizivá, že něco chytnete. Je tady nějaký nožík, kde absolutně všechno, od nůžek, od kleštiček a dalších věcí, tak je tady nůž. Je tady píšťalka, je to námořní píšťalka, záchrana. Pomoc, pomoc, za chvilku nejste slyšet, když fouká vítr, prší. Píšťalku písneme, koukneme a on je tam. Takže píšťalka na dorozumívání, a abyste byli zachráněni. Tato píšťalka je k tomu připsáno, že prý funguje i 3 metry pod vodou, nevím, ale je tady nějaký komunikační prostředek. Je tady čelovka, světlo zase, abych já byl vidět a viděl jsem. Je tady šitíčko, jo, aby jsme si mohli opravit oblečení, cokoliv přidělat. Je to důležitá, ono, když máte špatné počasí, máte roztrhne se vám oblečení, hned je to zdát. Já samozřejmě si to všechno lepím tou lepicí páskou, tou duct tapeou, kterou vlastně mám i v tady té KPZC. Tady mám asi 4 metry na tom nalepený. Největší problém, když v noci usnete u ohně s nataženýma nohama, který si ohřejváte a ráno zjistíte, že vám podrážky upadly, takže výborná věc, nebo si koupíte nějaké boty. Je tady takováhle kartička na přežití, otvírá konzerv, otvírá piva, šrubová, klíče jsou na tom, šrubovák, takže takováhle kartička je u toho. Jsou tady nějaký nápoje, sůl, cukr, hydratační, jontový nápoj. Jo. Když budete mít vodu, sůl a cukr, tak přežijete. Tady ty tři věci. Minerály, energii a vodu. Takže přežijete. Je tady to křesadlo, samozřejmě. Bez křesadla ani ránu. Musíte to umět používat, ale... Jo, nebojte, nic nechytne, to bych musel být fakt šikovnej. Aby jsme si to rozdělili v oheň, musíte mít nějaký podpalovač, protože je tady dámský tampon. To je čistá bavlna. S tím vám rozdělám až 5 ohňů. Ucpu si s tím ránu, kdybych měl střelnou ránu nebo bodnou. Vyrobím si od vás, přefiltruju vodu, nazbírám si s tím vodu. Takže neuvěřitelně důležitá věc. Pak je tady zapalovač, proč tady nemí zapalovač? Je tady i zapalovač. Je tady taková lupa, když špatně vidím, můžu si s tím rozdělat oheň, aby jsem si něco přečet. Je tady takováhle kartička na přežití, tu jsme tam dávali my, je to taková knížtička. Jo? Něco se stane, jak to vydám a tady přemýšlej, uklidni se, sklidni se. Na druhém místě řeším oheň, na třetím místě řeším vodu, orientace, přístřeší, energie, SOS signály, zdravo, medic a léky, taková jako pomůcka. Pak je tady tuška, takový na papír voskový, na který se dá psát, i když je mokrej. Je to důležitá věc, když třeba se někde stane, můžeme někomu něco nakreslit, když nám nerozumí, máme problém, něco se stane, záchranný tým 3 dny nejde, tak mu tam napíšu zkaz. Odešel jsem toho a toho dne, nikdo z nás není zraněný. A oni, když napíšete, tak oni tam přijdou za 2 dny, řeknou, no, tak podle tabulek budou 30 km od nás. Když tam napíšete toho, jsme tady 2, jeden má zlomenou nohu, tak ho táhnu za sebou. Tak vás budou hledat jenom 5 km za 2, za 3 dny. Ani ne. Když tam píše, že jste zdraví, tak vás budou hledat 30 km a rychleji vás najdou. Jo, takže tuška a papír. Pak je tady prezervativ. Prezervativ je taky dobrá věc na to, že vy si do něj můžete schovat cokoliv, kde chcete, třeba ten mobil, aby vám nenamokl.
nebo ten další věci, který můžete si dát přes zraněnou ruku, jako rukavici. Takže je to prostě věc, která vám zachrání určité věci z této KPZ, kdyby hodně pršelo. Tak, ještě takhle šáhneme níž. Je tady zrcátko. Proč? Víte, na co to je to zrcátko? Na rozdělání ohně. Ne. Rozdělávat ohně můžeme jenom s lupou, nikdy ne zrcátkem. Zrcátko je na to, když letí vrtulník, záchranný tým, svítí sluníčko, tak mu tam pošlu prasátko. A ještě jedna dobrá věc, samozřejmě, když bych byl holka, tak se kouknu, aby se asi sem můžu namalovat. Ale dobrá věc, když jsem sám někde a mám zranění, klíště nebo cokoliv, tak se prostě můžu podívat na to zranění, vidím na to. Jo, kouknu se, kde mám, co se mi tam stalo, ale prostě nikdy, prosím vás, pilotovi ne do očí, jo, abyste ho neosilnili. Na rozdělání ohně jedině lupa, zrcátké ohně nerozděláte. Tak, já si ještě takhle kouknu, co dalšího bychom tady, co bych tady dal, jo, další kapsu teď otevřu, já si to dám jenom na stranu. Je tady takováhle guma. Teď nechci celou vyndávat, tam, to je guma na prak, na výrobu praku. Jo, s prakem se naučíte velmi rychle. A rychle se ho můžete vyrobit. Je dutá, že vy si od někud můžete vysát i vodu. A další věc, když do ní fouknete do ohně, tak máte výheň a rozděláte si v tom žhavým ty uhlíky. Takže to je více účelové. Pak je tady takový signální panel. Spíte, pozvisíte si to, abyste nezaspali ten záchranný tým, označíte se. Jdete, tak jste označený, je to vidět. Je to vidět, používá se to od druhé světové války, že když spojenci získali převahu nad ve vzduchu, tak ta bílá hvězda byla vidět, toto bylo vidět z třikrát tak větší vzdálenosti. Jo? Takže záchranný nějaký panel, abyste byli vidět, záchranný, pro ten záchranný tým. Je tady svíčka. Já vám umím s tou svíčkou vyrobit i vařič, ale vy, když mám tady i sirky, mám tady zapalovač, tak napřed zapálím tu svíčku, položím a pak s tou svíčkou dělám ten oheň, zapaluju. Protože když si vyškrtám zapalovač nebo jo, škrtnu, zahodím, nejde to. To vždycky zapálím si svíčku a s tou svíčkou si rozdělávám otep, na tom držím a suchého smrkové větvičky a rozdělám si s tím oheň. Vyhřívám to záhrab ve sněhu trošku a máte i světlo, takže svíčka. No pak je tady takováhle termofolie, do toho se můžete zabalit. Dobře to funguje, když na těch našich kurzech vyšších levelech už nejsou spacáky, takže ten člověk, když leží, tak já si to přímo dám na tělo. Ne, že s ním budete chodit, to byste se spařili, a prostě když někde přežívám, nebo to, tak si to dám přímo na obličení a zahřeň mi to. Je tady samozřejmě nějaký kompas. No a je tady provaz, bindry a drát. Ten tady máme v malým. No a pak je takový sáček, kde jsou sirky, jsou tady pilulky na filtraci vody, sůl, cukr, alkoholové ubrousky na vyčištění rány, náplasti, filtr kávový na přefiltrování vody a tadyhle ta tableta, tu když hodíte do vody, tak z toho máte 40x40 velkých šátek na buničiny prostě na filtraci vody nebo na cokoliv. Já myslím, že jsem to tady takhle všechno vyčerpal. Já osobně bych si do ní dal ještě léky, dal bych si tam nějakou hotovost, dal by si tam třeba rezervní baterku na mobil, protože já mám mobil, z kterého se dá vyndávat baterie. A sam ještě ty, znova opakuju, ty fotky, ty rodiny. Co byste si do toho přidali vy ještě? No? Co byste si do ní přidali vy? Co by vám tam chybělo? Slitky zlata, přesně. Mělo by to být něco menší, protože když přestane platit měna, tak ne, že si tam dáte cihlu zlata a pak budete řezat. Prostě já bych třeba za malou náušničku, ta slitinka zlata, co jsem vám ukazoval, ta má hodnotu 1000 korun. Teď už má trošku větší podle mě, ale stála 1000 korun. Takhle malinkouci, jo, to je jako náušnička, se dá říct. A já, kdyby mi někdo v krizi nabít pytel mouky, tak mu to za to dám. Z pytle mouky se v klidu nají 12 lidí. Mám z toho udělám nějaký placky. Když budete mít něco většího jako platidlo, tak jako třeba hodinky, řetěz, nebo, tak prostě dáte fakt hodně za hodně. Jo? Musíte to mít trochu, proto jsou lepší malé věcičky.
jo, náušnice zlatý nebo další věci na ten výměnný obchod, nebo tak jsou takový takzvaně stříbrná čokoláda, že to prostě odloupnete a zaplatíte tím odlitkem. Tak nějaký dotaz? Tak co se třeba týká oblečení, tak kam to dám? Máme oblečení, takže kam dát oblečení? Základ je mít nějaké teplé prádlo, ponožky, rukavice a čepici, protože 80% tělesné teploty vám utíká hlavou. Měli byste mít každý svůj batůžek. Toto funguje, můžete si to dát sem, ale toto funguje, jako kdybyste na něco zapomněli. Měli byste mít každý svůj batoh, kde by bylo to základní oblečení ještě zbalené. Je lepší mít oblečení takzvané nemodní, ale outdoorové, nebo nesportovní, ale outdoorové, které opravdu vydrží. Největší problém je s botama. Boty by měly být velmi kvalitní a prakticky měly by něco vydržet jako nějaký pahory, protože chodit v nějakých modních botech, tak ty se vám po 4, po 5 dnech rozpadnou, protože tam je napsané, že to modní obuv jenom. Takže oblečení, každý zvlášť zbalený. Další dotaz? Já bych se chtěl zeptat, v jaký nejkrizovější situaci jste se ocitli? Nejkrizovější situace je taková banální. Já jsem měl 4letou dceru, no mám jí pořád, jí byly 4 a byly tam půlroční, a ještě jsem měl roční dvojčata. A manželku odvezli se zádama do nemocnice na 14 dní a my bez babiček. A teď tam si představte, že teď jsem přišel a teď tam v té místnosti ty děti takhle nebo roční, teď takhle sedí a koukají na vás. Takže to byla pro mě nejkrizovější situace. A teď se o to postarat. Tak jsem udělal komínky, jako na vodě, v určitý čase určitý věci dělali a prostě 14 dní jsem to takhle jel. Nedal se nic z ního dělat, ale já tady ty dotazy mám docela často. Já se do té krizové situace nedostal, já nevyhledávám. Když já jedu tramvají, přistoupí tam nějaký nepřizpůsobilý, tak já z té tramvaje vystoupím a jdu druhou. Když proti mě jedou na chodníku, přejdu na stranu, druhou stranu chodníku. Jo, třeba v tom městě. Když jdu do toho lesa, mám s sebou nádobu na vodu s vodou, křesadlo, KPZ-ku, nabitej mobil, kdyby se něco stalo. Prostě jsem zbalený, takže ty krizové situace já nevyhledávám. Spíš my pomáháme, když se někdo dostane do nějakých obtíží, autonehody, nebo se někdo ztratí, nebo potřebuje, nejde mu auto, zapadne. Takže jako moje auto je takové záchranářské auto, je tam absolutně všechno, na co si vzpomenu. My v těch autech vlastně celou sezonu bydlíme, protože kurzy děláme celoročně. Takže to, aby jsme se do nějakých životních krizových situací, když se nechceš dostat, kdo buď připravený a nedostane se do nich. Další dotaz? Samozřejmě, ptal jsem se, co byste si měli vzít. Tebe napadly špunty do uší. Je to výborný, aby jsme se vyspali, když je někde víc lidí. Jo, ale já bych se klidně vyrobil z něčeho. Já bych se z těch tamponů vyrobil třeba ty špunty do uší, ale je to dobrá věc, že třeba je problém, že když vám tam 5 lidí chrápe v tom stanu nebo v tom, tak se nevyspíte. Ono jako první 2 dny se nevyspíte a pak už spíte, jste unavený. Ale jo, není to špatná věc při nějakým hluku, takže to by bylo taky dobré. Další dotaz? A jak dlouho si myslíte, že je člověk schopen přežít v té přírodě takhle? Neomezeně dlouho. Po 3 dnech vlastně po týdnu už odtud odejdou ty počítače a jdou sem ty naše vědomosti těch našich předků. Jo, po třech dnech se vám strkne žaludek a už máme to jedno, že zima, už se snažíte. Jde neomezeně dlouho, jde to o ty dovednosti. Je to v hlavě. Vy nesmíte si sednout a říct, ježišmarja, já tady umřu. Ježiši, a proč bych tady umřel? Tady žijou zvířata, proč bych tady nepřežil já? Narovnat se, přemýšlet a nezdávat to. Jo, jsou různý, jako když člověk má nějaké zranění nebo nemoc, nemá vodu nebo to, tak je problém. U nás největší problém mají lidi, kteří nemají ani gram tuku a tam u nás není to kurz přežrání, ale přežití a to tělo nemá z čeho čerpat. Takže když si to nějak v hlavě srovnáš, tak my jsme třeba zjistili, když jsme teď dělali rozhovory s těma lidma, že týden tě vadí, když máš okolo sebe lidi mrtví, bez ruku, a pak už si na to zvykneš. Ta hlava to úplně přepne. Jo, takže záleží na každém jednotlivci. Je to v hlavě. Vždycky je to tady v hlavě. Jo, to je jako když jdete do školy a řeknete, já dostanu kuli, tak ji dostaneš. A dostanu jedničku, co? Jo, je to o té psychice. Je to na každém, ale
jsou situace, že i my koukáme, že ten člověk třeba na tom moři přežil na tom člunu, nebo všeobecně člověk v krizových situacích dokáže hodně, což je velmi zajímavý. Další dotaz? Jak je to s těma dávkama, kolik lidí se z toho nají? Z této potravinové dávky tam toho je docela dost. Je tam i ohřejvač. Jo, takže z této potravinové dávky, z té jedné, ono v tom je zbalovaných, je třeba 5 těch dávek, jo, ale mě posledně vždycky někam jedu a zapomenu se je přibalit, mě to lidi vždycky sní. Jo, takže třeba v této potravinové dávce je, já nevím, co je tady všechno, čokoláda, čokoládový nápoj jontový, naplníš vodou, takže já osobně bych na ní vydržel třeba 4 dny, jo. Když je větší rodinka, takže na jednu na den, třeba pro 3 nebo 4 lidi, je tam plno energie. Jedna by stačila pro 3 lidi na den. Jo? Je tady čokoláda, čokoládový nápoj. Kdo máte rád čokoládový jontový nápoj? Kdo ho chcete? No šup, kdo ho chcete? Šup. Jo? Pak je tady, hele, jablečnej kompot nějaký. Kdo chcete jablečnej kompot? Šup. Jo? Aby Patriot cookies, to jsou sušenky ve tvaru, protože to jsou Američani, tak je tam sušenka ve tvaru Spojených států, ve tvaru tohle, už se dva hlásí, se poperte. Patriot cookies, jo, že vás to nakopne, jo. Pak je tady nějaký, co je to tady, nějaký jam, marmeláda. Kdo chcete marmeládu? Prosím. Jo, pak tady máme, vidíte, že toho je jako dost, to je burákový máslo. Kdo se dá pravé burákové máslo? Výborně, poprte se. No, pak je tady nějaký, co je to tady to? Nutriční chleba. Chléb, je to italský chléb, kdo se dá italský chléb? Výborně. Jo, takže vidíte, že toho je dost, jo. A tady je k tomu i hlavní jídlo a to má takovou vychytávku. Je tady žíce, která vydrží cokoliv. A u toho jídla je taková vychytávka, kterou vlastně už dáváme, chceme dávat do těch dávek. Že vy sem nalejete vodu do této výšky, to jídlo buď k tomu přiložíte, nebo strčíte dovnitř, dáte sem do toho a to jídlo se vám ohřeje. Chemickou reakcí. To jídlo už je jako hotové. Takže ohřeje se vám jídlo a tadyhle, co ani nevím, hovězí. Nějaký je tady maso s hovězí omáčkou. Kdo chcete jídlo s hovězí omáčkou? Tak si proto to nebudu házet, to by se mi rozprsklo. Tady k tomu ti dám ještě žičku. No a pak je taková vychytávka, hleďte, hygiena je důležitá. Máte tady žvejkačky, máte tady toaletní papír, on vypadá malé, ale je velký. Máte tady sůl, cukr, jo, žvejkačky jsou na čištění zubů a nějaký džus. Kdo to chcete? Výbor, je promiň. Zraněn. Takže to je taková zajímavost, jste chtěli vidět to jídlo, co v tom všechno je. Ty potravinové balíčky, každý stát má svý, dělá je, ale nemyslíte si, že když se něco stane, že to dostanete. Připravte se, jo, protože pro každého člověka není policajt, hasič, záchranář. Když se něco se stane třeba, já nevím, v Praze, pomůže zbytek republiky. Když se něco stane v Čechách, pomůže zbytek Evropy. Když se něco stane celosvětově, tak to už je problém. Jo. Vždycky myslete na sebe a mějte něco připraveno. Mějte, já když jdu koupit mouku, ne že mám doma vyskládanou skříň, koupím karton mouky nebo karton mléka, jak to sdělám, tak si jdu pro další, nekoupím si jednu krabičku. Jo? Prostě, jak to dělají naše babičky a prababičky. Vždycky byli na to připravení, kdyby se něco dělo. Vždycky byli připravení. Tak, ještě nějaký dotaz? Ještě nějaký dotaz? Mě zajímalo, proč je v Německu zakázaný mít jenom otevírat ten nůž jednou rukou? Protože to je jako zbraň. Jo, vlastně je to skrytá zbraň. Vím, jo, když udělám takhle, tak už používám dva, takhle tu ruku můžu použít. Je to jejich zákon. Jo, je to jejich zákon, samozřejmě. Je to skryté, jako skrytá zbraň. Jo, jako my tady máme zase benevolentní zákony, že ten nůž můžu ještě nosit takhle na tom ještě. Jo. To už tam neexistuje. To je 500 euro pokuty, pro zajímavost. Každý stát má svoje zákony, které byste měli dodržet, když tam jedete. Ty lidi, co jedou od k nám, tak by ty zákony zase měli dodržovat naše. Jo? Takže vždycky, když někam jedete, tak si ověřte, co tam v tom státě můžete a nemůžete. Jo? Neznalo zákona neomlouvá. Ještě nějaký dotaz?
Výborně, děkuji za pozornost a už nebudu nikdy, už vždycky jsem říkal, doufám, že to nebudete potřebovat před 5 lety. Teď už říkám, až to budete potřebovat, tak si na nás vzpomeňte. Děkuji. Dobrý? Není zač. To je moje práce strašit lidi. Určitě i vy sami jste si zažili období, kdy jste museli během pandemie být doma a učit se online. Proto prosím napište na papír právě vaši zkušenost, vaše tipy, které pomohly vám, když jste se online vzdělávali. Právě tahle zkušenost může být přínosná i pro ostatní.
Nakreslete plakát se svými spolužáky s hashtagem Education No Matter What. Toto je totiž název projektu Evropské unie, která pomáhá se vzděláváním po celém světě. Plakát potom jednoduše vyvěšte ve své škole a tím upozorníte na tento projekt.
Pošlete jednomu z českých europoslanců nebo europoslankyň zprávu přes vaše sociální sítě, ve které bude pár vašich tipů k online vzdělávání. Nezapomeňte taky přiložit video nebo fotku plakátu, který jste vyvěsili u vás ve škole. Zároveň do zprávy napište, proč si myslíte, že je vzdělávání důležité, a to bez ohledu na okolnosti. Nebojte se motivovat české politiky k tomu, aby mysleli na to, co je důležité. Na vzdělání. Děkujeme za vaši účast na naší akci a doufáme, že vás vzdělávací program bavil a přinesl vám nějaké nové poznatky o dění kolem vás a ve světě. Nebojte se věci měnit k lepšímu a oslovovat politiky. Děkujeme.